Maxi, kam jdeme? Kam jdeme? Do obchodu, ty. Já nejdu od dneska, tak jak já jdu do obchodu, ty. Taky nejdu do kolky. A do logopedy. Na logopedy. Krásný den, vítám vás u dnešního nového videa. Mami. Ano, lásko? Oni mají prostě radar, ty moje děti. Tak si dojdi pro kalhotky, chceš pomoct? Já nejdu. Najdeš je? Dobře. Prostě oni mají radar, jako teď tady reálně 10-15 minut jsem seděla v tichu, nic se nedělo. A dobrý, já jenom vezmu ten foťák do ruky a prostě hned přijdou. No, každopádně, dneska mě čeká konečně projetí oblečení holek a vytřízení. Chci něco darovat, chci něco asi i vyhodit, typu, že něco tam bude asi už jako hodně jetýho s dírem a tak. To chci udělat, to mě čeká, jako to je velký krok, protože svoje už jsem udělala svoje oblečení. A teďkon teda holek. No, jinak na dnešek teda nemám nic v plánu. Jediné, co jsem už udělala, tak jsem měla v plánu zavolat a objednat se na Gindu. To jsem už udělala, jdu tam teďkon ve středu. Kvůli té cistě, tak doufám, že už bude pryč a bude to prostě v pohodě a nebude se mi to nějak vracet. A hlavně tam teda nebude. Nevím, co by se teda dělo, asi by mi fakt ji chtěla jako dát pryč. No, uvidím. Nechci o tom přemýšlet, takže je prostě pryč. Přijde mi, že i to břicho mě bolí míň. Chvilkama jako pár, nějaký dny i třeba vůbec, tak si říkám, že by tam jako být nemusela. A nebo třeba nějaká menší. No, uvidíme, dám vám když tak pak vědět. Jinak teda na tento týden máme docela hodně věcí. Vlastně v úterý jdu se Zolkou poprvé na oční, jdeme do Kukátka. Chci jít tam, aby tam, teď nevím, jak se to jmenuje, ten přístroj, já vám to tady když tak někam napíšu, aby oni tak jako rychle vyfotí, že je to takový jako jednoduchý, takový základní vyšetření na ty očička, tak tam s ní jdu. Potom jdu s Maxinkou na logopedii, teda i se Zoelkou, doufám, že to bude v pohodě a Orinka bude ve školce. No, ve středu mám právě tu Gindu a ještě předtím jdu na návštěvu ke kamarádce. No a ve čtvrtek jdu zase na logopedii s Orinkou a Maxinka bude ve školce. Dřív vlastně, když jsem je vždycky brala na logopedii, tak jsem to brala jakoby v jeden den. Nebo když to třeba šlo, tak jsem to vzala jiný den, aby jako by měla každá svůj čas, protože je to lepší, se víc soustředí. A vždycky ta jedna byla třeba doma, když třeba ještě manžel dělá z domova. Protože ta jedna nechtěla být sama v té školce. Ale teďko nevýhoda toho, že vlastně už nechodí spolu do té třídy. Takže vlastně tohle to můžeme v pohodě dělat. No a jenom ještě, když jsem u té školky, já jsem to teda psala zatím na Instagramu, myslím, že tady jsem to zatím neříkala, tak jakoby nástup a první dny ve školce proběhly úplně jako na výbornou. Já jsem, jako doteďka mě to jako šokuje, jak to vlastně jako v pohodě vzali. Z Aurinky jsem neměla strach, ta se těšila, ta o tom básnila i o prázdninách, ta je jako nadšená v předškolácích, ta je fakt jako v pohodě.
No, ona tam má jako hodně svých spolužáků. Má nový učitelky, má novou třídu, ale má hodně svých spolužáků, tak to podle mě taky pomohlo. No, ale Maxinka vlastně už o prázdninách, jako jsem tam byla z toho taková nervózní, občas to i říkala, že jako nechce být bez Aurinky a tak. A tam je zase výhoda, že vlastně Maxince, že jo, zůstala třída, zůstaly učitelky a pár spolužáků taky, fakt jenom pár jako těch, co tam bylo, jinak spoustu je nových. Učitelku má nakonec teda jenom jednu svoji, jinak to tam nějak jako taky zase jako trochu promíchali, jedna je nová, ta je úplně báječná, opravdu ty učitelky jsou úplně všechny tři, jak u Aurinky, tak všechny tři u Maxinky, paráda. Opravdu jako našli skvělý učitelky, takže mám velkou radost. No a Maxinka je nadšená, Maxinka jako přijde mi, že i tak jako se tak jako víc jako rozzářila úplně, jak najednou má, jak kdyby měla prostor, ten svůj prostor na určitý věci, takže jo, mám velkou radost, jsem na ně fakt jako pyšná a jsem hrozně vděčná, jak to vzali. Co ty kalhoty, dobrý? Já! My jsme se... Dobře. Jdeme na koky. Ne, ještě nejdeme. My jsme se tady se Zoňkou pustili do dlouho plánovaného třídění oblečení, klasicky na podzim. Jdu koky, ty jdeš. Já budu tři. Až budeš mít tři, tak půjdeš, ano. No a já už teď mám teda úplně všechno vypraný a poskladaný. Jediný, co tak vím asi o dvou, třech věcech, co prostě holky mají buď ve školce, nebo mám teďkon, přinesla jsem ze Špíny, abych věděla, co tam fakt je. Ale jinak všechno mám tady poskládaný a začínám teda s Zoelkou, tak jsem teďkon vyndala ty její krabičky, co má v šuplíku a vyndám teda všechno, co teďkon patří jí a jdem to všechno probrat, protože vlastně já už mám všechno vybraný, vlastně furt tu máme jako letní věci, jakože kraťasy a tílka, ale zároveň jsem už vyprala a připravila všechny ty podzimní, vlastně až jako zimní věci, protože už tu mám nějaký teplý mikiny a takovýhle věci, takže jsem si říkala, že už bych to chtěla dát jako dokupy. Ještě ne, lásko. Takže hlavně už kraťasy chci dát, že jo, pryč a tílka a celkově zase zredukovat nějak ty počty a podívat, co třeba nám chybí, co třeba potřebujeme ještě doobjednat, ať to nějak pořeším. Takže já tady už dokonču Maxinky věci. Zoelky a Aurinky mám hotový. A tady to je moje pomocnice. Ty jsi teda pomocník, opravdu. No já jsem velký pomocník, ale ty moc ne. Ty moc nejsi pomocníček. Jo, pan. Pomocníček. Takže já mám teda hotovou teďko zatím jako rezervaci. Dělám to teda jako vždycky na tom Brumlově, pokud neznáte, tak je to takový ten online stekáč. Já už s nima spolupracuju přes 4 roky a jsme fakt strašně moc spokojení. Dávají tam vlastně každý pondělí a čtvrtek nový vklady, takže toho oblečení tam fakt je pořád jakoby množství velký, takže si vždycky prostě vyberu. A co je super, tak vždycky se vám to také zarezervuje, takže tam vlastně v průběhu celé té rezervace až do 22. vlastně září já můžu furt házet jako další a další věci. Už to nemůžete smazat, když si to zarezervujete, ale můžete přihazovat, což je super. No a já jsem tam teda zatím takhle jsem to tam zatím teda vymyslela. Vzala jsem tam ještě pár triček, Aurinka nemá žádný s dlouhým, takže jsem tam vzala Aurince právě s dlouhým. Ještě jsem vzala nějaké legínky pro Zoelku, protože ona nám začíná zase tak jako trošku povyrůstat a začíná jí vidět jakoby kotníčky, což úplně v tomhle počasí už není ideální. Vzala jsem tam roláček, protože Aurinka žádnej nemá, no a co jsem tam teda vzala každý. Tak jsem tam, počkej miláčku, ty máš no. Tak jsem tam vzala každý takovouhle flísovou mikču. Našla jsem tady to je pro Maxinku, tady to je pro Zoelku a tady to je pro Aurinku. Takhle jsem chtěla přesně na ten zip jenom, tak to mám radost. Ještě jsem tam vzala Aurince jedny legíny, mikču, protože ona ta si taky ze všeho přes to léto vytáhla a teď to má hodně věcí Maxinka po ní. No takže to, a co se mi tam teda hrozně líbilo, ve školce, zlásko, ve školce. A co se mi tam teda hrozně líbilo pro Zoinku, tak bylo tohleto tričko. Oni to se jako píšou, že to jako s bleskama, ale mě to prostě evokuje to z, tak jsem jí to tam vzala, to se mi hrozně líbí, no. Takže uvidíme, co tam pak ještě něco přihodím, no a uvidíme, co jdeme tady s touhletou potvůrkou dělat. Tady teda jsou věci, co zatím schováváme do nějakého zase sáčku na léto, tady jsou věci, co dáváme už pryč. Tak, Zoinka vám taky něco chtěla říct, ano, lásko? Máme jogurt. Máme jogurt? Jo. Tak to je zpráva dne. Máme jogurt.
Ještě něco máš na sedničku? Ještě chceš něco... Ještě chceš něco povědět? Já. A co? Máme zmrzlinu. Máme zmrzlinu, to je taky velká zpráva. No, ještě něco máme? Já. A co? Máme džusík. Máme džusík, ano. A máme ještě něco? Já. A co? Máme... Mikiny. Máme mikiny, ano, tak jo. Tak já mám hotovo. V tomhle tom pytli jsou teda věci, co posíláme dál. Různý prostě věci, co už holkám buď nejsou, nebo prostě tak. A tady to jsou teda letní věci, které schovám do skříně na příští vyndávání během jara. No a jinak to mám teda zatím hotový takhle. Ještě teda nejsem spokojená samozřejmě s těma počtama, ale jak jsem říkala, tak už nějak, ještě nějaké věci objednávám. Takže až mi to přijde, tak už to jakoby reálně dodělám, ale i tak jsem spoustu věcí už vyřadila. Třeba Zolka tady měla asi třeba 8 nebo 9 mikin, jak něco jako dědí po holkách. Ano? Počkej, už jdu! Takže to jsem hodně vyřazovala, celkově nějaké věci jsem vyřazovala, ale tak jako není to furt tak, jak bych byla spokojená, ale hezky se to tam vejde, nic není nacpaný, takže to jako je velká spokojenost, takže tady to je Zoe, tady to je Aurinka, tam má teda mikinu jednu ve špíně, jednu ve školce, a takže takhle, a tady Maxinka taky má ve školce a ve špíně. No, jinak to mají toho víc, než bych jako ráda, ale jak říkám, ještě to pak budu probírat, až to bude takový jako finálový, ale i tak už jsem teďko moc spokojenější, o moc spokojenější. No a jediný co, tak tady mám ještě dvě trička, jedno je Aurinky, to hnědý, a jedno je Maxinky, akorát ono si hráli, já teď nejsem jistá, jestli to je slis. Ale podle mě ne, podle mě to není slis, podle mě to jsou ty barvy na sklo. Protože ty myslím si, že jo, že to měli na sobě, když se hráli s těma barvama na sklo. A slis je třpitivé, tady to třpitivý není. A nešlo to vyprat, už je to vypraný několikrát a nejde to. Takže jediný co, tak ještě to hodím do agenta a zkusím, jestli by mi agent v tomhle tom pomohl. Věřím, že jo. Tak to ještě by zachránilo dvě takhle trička a bude. Jinak jsem vám chtěla ukázat, tak manžel tady vyrobil takovýhle poličky. Natřel je na černo a takhle to tady máme, přijde mi to super, hlavně my jsme to tady prostě měli dřív tak jako na hromádce, nebo jsme to měli tady ve skříni a furt jsme to hrabali a tak. Tady máme takový trošku bordel, to nevadí, tady máme ještě jedno, tam dávám právě vždycky takhle univerzál, tady dám většinu jako šťávu, to jsme dodělali. A tady máme ovoce, nože, tady máme právě různé vitamíny, ty jsme teda teďkon trošku probírali. Ale jinak to vypadá takhle vždycky, jakože. A mám z toho hroznou radost, protože předtím to, jak říkám, bylo to tady tak všude různě naházený. Vitamíny sice máme i tady, ale prostě jak jsou tady, tak na to člověk zapomene. Takže to máme hezky teď prostě vystavený tady. A jako neřekla bych, že to prostě takhle jako vypadá nějak blbě, jako plocha tady furt je. A mám z toho hroznou radost, že fakt tady to udělal hlavně na ty másla, který hodně používám, jak do játra, do kaší, tak manžel taky se to dává různě prostě. Takže. No, hroznou radost, tady mají holky cereálie, piškoty, tady mám já vitamíny, kafičko, tady dáváme pečivo, tady mají holky ještě suši nějaký a tak, ale mám z toho hroznou radost, jak to jako vypadá. Myslím si, že to vypadá fakt jako hezky. No, a já teda hlavně jak je to dlouho, 14 dní, nějak tak, dorazily nový máslička. A pokud máte rádi oříškový másla, takhle jako i ochucený, tak fakt doporučuji. Já teda spolupracuju s VF Fitness už dlouho. Oni se teďkon přejmenovali. Já vám když tak hodím odkaz dolů do popisku. A teďkon ode dneška, což je teda pondělí, když to natáčím, tak nevím, dokdy to bude. Všechno to zjistím a všechny informace vám dám dolů do popisku videa. Mám na celý jejich e-shop, protože se právě přejmenovávají, tak mám na celý jejich e-shop 20% slevu, což je fakt jako skvělý. Jinak mám 5%. Super krásný násko. Jinak mám 5%. To platí stále Kate 5, ale teď mám právě 20%, Kate 20. A to opravdu věřím, že si vyberete. Mají tam máslička, mají tam takový ty gumy na cvičení, mají tam oblečení, mají tam granoly, mají tam fakt spoustu věcí. A tohle fakt teď mají právě novinky. Mají novinky Snickers, nebo jakože Snickers samozřejmě, nemůžu to tak úplně pojmenovat. Mají Crispy Bueno, což opravdu jako Bueno chutná, je to neskutečný.
potom mají, ještě, co to tam mají, nějaký francouzský toast a něco jako kokosového, něco jako bounty nebo něco takového, nějaká taková tyčinka. A ty jsem neměla, ale teda Crispy Bueno a Snickers mám právě už po druhý a je to hrozně, hrozně dobrý. Takže já opravdu tyhle dvě doporučuji a co fakt miluju je arašidy s karamelem. Tady to je taky jako arašidový máslo, ale jak je tam to Snickers, tak je to takový spíš sladký. Tady to je takový lehce, fakt lehce jako slaný. Je to vynikající. Ty jsi komediantka. Tak mi a vyndej, jo? Vyndej ho. Tak. Ó, knír. A. Jak a. Jak a. Jak o? Jak a. No, a jako, jo, a, ano, jak a, ano. Jako. Jako Aurinka, viď? Jako, jako Adelka. Nebo jako Adelka, správně. Tak my jsme se pustili se Zojinkou do banánového chleba, už jsem ho hrozně dlouho nedělala. A vždycky ho dělám podle tohohle receptu. Je to banánový chléb z USA na recepty.cz. A už to dělám jako x let, podle tohohle mám to jako nejradši. Že tam je jako rozmačkané, já nemám jít dál, že tam jsou jakoby třeba nahoře, když se dává nebo tak. Takže tady, když tak ukazuju takhle jako recept, já si třeba něco jako nahrazuju, třeba cukr krystal, že ho nedávám, ale tak dám toho místo něco jiného, ale jako jinak základ držím a jsem na ní zvědavá, už jsme ho, jak říkám, dlouho neměli a těším se na to, já to vidím, jsi pomocnice? Jo. Jo. Taky máma. Taky máma. No, tak dobré ráno, my máme teďko o několik dnů později, než jsme se naposledy viděli. A asi slyšíte, že jsme nemocný. Já asi na psychiatrickou léčebnu zrala. Každopádně teda mě je jako hrozně, já myslím, že to je poznat. Jako. Moc jsme se úplně nevyspali. Ale usla jsem docela brzo, což jsem ráda, protože už od tří, už tam k ní hrála Zojinka, od pěti přišla ke mně Aurinka, v šest přišla Maxinka, tak pak jsme už nějak stávali, ale udělala jsem tady teď všem čaj s citronem a s medem, tak teď všichni pijeme. Můj hrníček, který vlastně starýho piju jenom když jsem nemocná, jindy ho nepoužívám, jenom když jsem nemocná. Takový můj speciální hrníček. No každopádně teda první začalo Maxinku, vlastně něco přinesla ze školky prostě a pak už to skočilo na mě, už jsem cítila něco, no a vlastně další den už to bylo na Zojince a Aurinka vlastně byla ještě včera ve školce a pak přišla ze školky a už byla taková divná a ráno, večer usla už asi v půl šestý, okamžitě usla, spala vlastně až do rána, do těch pěti, pak si přilehla ke mně a ještě spala, takže už jsme prostě všechny takový jako nastydlí, no. No, takže teď jsem se právě pár dnů neozvala, protože včera jsme třeba celý den fakt jako leželi, já jsem úplně jako hotová, ale jsme takový jako nastydlí, jako já mám jediná takový hlas. Jediná mám takový, jako že mi trochu bolí v krku, holky ne, ale máme všichni, jako ani ne rýmu, spíš tak jako furt takový jako ucpaný nos, slzají hodně oči a bolí hlava. No, ale Maxinka už to vlastně dneska má čtvrtý den a dneska už se zdá víceméně dobrá, tak si říkám, že to je fakt jenom nějaká pár denní prostě taková jako chřipka nebo nastydnutí nebo co, ale já jsem vlastně, kde to bylo, do mě už se ty dny hrozně slejvají. Před pár dnama, když jsem šla vyzvednout, když mě bylo právě ještě dobře, jak jsem šla vyzvednout Aurinku, protože Maxinka už byla, už jí nebylo dobře, tak právě byla jenom Aurinka ve školce. To bylo ten první den, co Maxinka byla doma. Tak jsem se ptala jako ve školce, jak to vypadá, tak říkala, že vlastně z těch 20 dětí, co tam je, jich je 10 ve třídě, takže opravdu je něco asi tam prostě mají, nebo tak jako podzim, různý nachlazení a celkově vždycky, že ty začátky školky bývají takový jako to. Takže asi všechno prostě dohromady. No takže já doufám, že do neděle, do konce tohoto týdne to nějak jako vyležíme všichni a od příštího týdne začneme už zase normálně fungovat, protože vlastně příští týden začínají holkám už i ty kroužky, což bych byla hrozně jako ráda, kdybychom už všichni byli jako v pohodě, aby jsme na tu první hodinu, která vlastně bude, mohli přijít, aby jako nepřišli o takovou tu první a začínající hodinu, to by mě trošku mrzelo, no, tak uvidíme. Ale věřím, že to prostě, když to vidím na Maxince, tak všichni máme stejný průběhy. Takže všechno prostě bude v pohodě. Jediný, kdo se drží a co je vždycky jako skvělý, tak je manžel, jako já vůbec nechápu. On se vždycky drží. Já jsem přesně opak, já chytnu cokoliv, co holky přinesou a tak 10krát se mi to zhorší. A manžel se drží. Díky bohu. No. Takže já jsem jenom taky chtěla to říct.
protože vím, že točím vlog a vzpomněla jsem se na to teďko a říkám, no super. Takže zase to bude skvělý hodnotný vlog, omlouvám se, ale vím, že jsem tam pár záběrů dělala, věcí, co jsem chtěla ukázat, tak úplně mi je líto teďko to jako nedotočit, takže já se jdu kurírovat, odpočívat a starat se o holky, což je vždycky tak hrozný, když prostě vám je špatně a do toho vám, to máš to tady tři děti, kterým prostě taky není dobře, no. Ale naštěstí, jak říkám, není to nic hroznýho, to říkám, že prostě tak prostě sedějí, pijou čajík, hodně papají ovoce a koukají na pohádku. Jsou zatím jako hodný, ale teda tak 80% jsou dost protivný, jak jim prostě není dobře, chápu to, taky jsem taková protivná, no. Takže, no, končím, je to hrozný hlas, omlouvám se, tak zatím ahoj. Dobrý, dobrý čajík? Jo, moje je úplně dobrý. Tak jo. Jako, bonbon. Jako bonbon je dobrý čajík, tak to je dobrý. Tak to se mi asi hodně povede ten čajík. Já jako blesk. Jako blesk je dobré, jo? Ne. Jako špagety a lehoky. Jako, jako holky špagety, no jo. Tak to je velmi dobrý čajík, velmi povedený. Taky chceš taky čajík, tak já donesu. Krásný den, tak my teď už máme další den. Já jenom jsem si říkala, že asi bych ten vlog ukončila, protože holky se cítí určitě líp. Zelka ještě jako jsem tam kejchá, ale ta je asi o dva dny později než holky. Ale vidíš, že se je prostě líp. Ale mě, prostě já to vždycky chytnu nějak jako hůř, mně se to prostě nějak zase usadilo úplně takhle na těch hlasivkách. A hlavně co tak mě v noci začaly bolet k tomu i dutiny. Už asi jako nemám k tomu žádný slova. Manžel mi koupí takový ten cinupret na ty dutiny právě po práci a budu doufat, že to tím prostě zachráním a nebudu muset jako jít třeba na oral pro antibiotika nebo tak, no. Takže jsem si říkala, že to asi pro tento vlog ukončím, ale jediný co, tak jsem vlastně slibovala, mně došlo, že jsem vám vůbec neřekla, jak dopadly ty lékaři, protože já jsem většinu z toho musela zrušit. Ale dvě věci jsem vlastně rušit nemusela, to jsem ještě stihla zařídit než, a navštívit, než vlastně se mi udělalo špatně. A to byl teda oční týhle ty kočičky. A to dopadlo teda v pořádku. Říkala vlastně ty hodnoty, co jako by naměřila. Řeknu. Tak co řekneš? Já mám bakory. Máš bačkory? Nový a koníky. Ano, ano. Má, no, koč s koníkama, viď? Na příští týden na kroužek má právě bačkůrky, to jsem vám tady už myslím ukazovala. Takže doufám, že to všechno bude v pořádku, že se z toho jakoby já vyležím a holky už vypadá jako mnohem líp. Ale nechávám se až do konce týdne už doma, jsem se rozhodla. No a jo, takže oční dopadly úplně v pořádku, říkala, že vlastně v tady tom věku tam vždycky jako jsou nějaký ty, jakoby, jak se nazývá? Dioptrie, tak dioptrie. Ale že v tady tom věku je to ještě normální, že na svůj věk má úplně vlastně standardní jako výsledky. Tak to mě moc potěšilo. Ano, miláčku? Tak něco postav, dobře. No, ale co teda hlavně, z čeho mám teda obrovskou radost, tak vlastně, že jo, mě byla v létě zjištěna ta cysta na vaječníku, teď proběhly vlastně dva cykly, dvě menstruace a je pryč. Mám hroznou radost, já jsem si myslela, že bude třeba menší, protože to břicho, dobře, protože to břicho mě jakoby víceméně nebolí, nebo ho nebolí prostě, tak jsem si myslela, že bude menší a ona je pryč, ona je úplně pryč. Takže kombinace té injekce hormonální, těch kapiček mají cis, který mi doporučovala jedna z vás, pokud koukáte, moc děkuju. A ještě teda ten vitamin B, který mi doporučila paní gynekoložka, tak očividně zabralo a je pryč. No, takže... Ježiš, to je hrozný. Já hned přijdu, já se napiju a přijdu, jo? No, takže... Tak teda všechno, jak slyšíte. Já nevím, mě to prostě vždycky chytne jako nejvíc. Musím nějak řešit asi, myslím si, že furt řeším imunitu, furt řeším nějaké vitamíny, doplňky. Musím to nějak víc řešit, nebo nevím už co mám dělat, no. Každopádně, doufám, že se máte hezky, že jste zdraví, užívejte si, jak koukáme zrovna lije, no, prostě podzim je tady, pomalu, ale jistě podzim je tady, i když ne úplně oficiálně datem, ale počasí už tak vypadá, no, takže mějte se krásně, ježiš, tenhle, a budu se na vás těšit u dalšího videa, až budu moc normálně mluvit, tak jo, tak ahoj.